Nazdar, zdravím všechny pipky a pipiňáky u novýho bonusového neplánovaného videa tady. Bylo to takový nečekaný, ale prostě to máme rádi, že jo, to je nejlepší, tady ty neplánované spontánní akce. Ale říkala jsem si, že tady mám tolik novinek, že prostě se nemůžu o to nepodělit s váma, prostě myslím si, že bez toho dnešního videa prostě nedokážete jako žít prostě, jo, to se nedá nic dělat. Hele. Přišly mi nějaké spolupráce, novinky, takže bych vám to moc ráda ukázala, představila, mám tady nějaké dobroty, zase goodie, takže si prostě udějte pohodičku, pohodlně si sedněte, dejte si něco dobrýho, hezky se odkoncentrujte od těch všedních starostí a koncentrujte se na prostě pizdoviny, kterých životu nepotřebujeme a udějte si pohodu. Za normálních okolností bych to točila asi někde venku, ale je tam odporná kalima a hlavně v tom nejhorším prostě jsme tady vlastně jsme sem přijížděli a trajdali jsme po venku a to. A jak je ten vzduch plný šitu, tak my prostě astmatici to snášíme špatně, tak mě to sedlo na průdušky a prostě chrčím tady jak stará stařena, chrchlavá, takže blbě se mi dýchá a nějak mě to prostě skolilo, no, takže se nám to úplně moc nehodí, protože nemůžeme si tady pohodičkovat jako vždycky, že si prostě řekneme tak třeba ještě měsíc další, anebo ještě si to prodloužíme a to. To už si říct nemůžeme, protože máme koupený trajekt na pevninu a čas se nám tady krátí, potřebujeme točit videa, tak se mi to úplně moc nehodí, takže tady do sebe ládu všechny možné vitamíny, vývary a všechno, aby byla co nejdřív po kupě a mohli jsme výletovat a natáčet, no, takže proto takhle video z domu, snad nám to nebude vadit, že to nemáme tady zase z Lanzarote, ale určitě vám, ještě než odjedeme, tak vám určitě dám nějaký pipi vlogísek nebo něco z Lanzarote, to se nemusíte vůbec jako vybát, jo. Ale pojďme na to, co tady máme. Máme tady goodie, mám tady nějaký novinky, mám tady věci, které znáte, tenhle ten zelený green power super mix, je tam chlorela, spirulina, mladý ječmen. Já to mám ráda, dávám si to, no každý ráno ne, to bych kecala, nejsem jako bych důsledná v tom, že každý ráno a to, ale piju to celkem pravidelně a teďka mi to právě došlo zrovna, tak jsem ráda, že mi přišel novej a dávám si to tak prostě jako takový celý pročištění organismu, rozumíš, že ještě když člověk není důsledný úplně v té stravě, že tak to není absolutně nic proti ničemu. A přijde mi to celkem výhodný i finančně, protože vlastně oni tam na goodie tam najdete samotnou chlorelu, samotnou spirulinu, mladý ječmen a všecko, ale to máš chlorela 300, spirulina 300, ječmen ten dokonce myslím 600 a tohle to stojí nějakých 350 Kč a je to tam takový jako namixovaný všecko. Nemusíte se toho bát, ty chuti, absolutně se nemusíte bát, když si to dáte do džusu nebo do smutička úplně jako hele ty, víte, že já na tady tyhle věci moc nejsem a docela zase to uletěla, takže vůbec se nemusíte bát to využít. A nezapomeňte samozřejmě využít i kód PIPI5, 5% pro vás, bakšiš pro mě do kapsy, že jo, všichni jsme spokojení. Tak, co tady máme dál? Pak tady mám tyhle z tyho vězí játra, ty jste u mě už taky viděli, beru si je znova, protože já prostě jsem si tam brávala z goodie jako ten mulťák nebo co takový, vždycky si tam beru různý vitamíny a to. A pravda je taková, že já prostě vnitřnosti vůbec, jako děcka, to do mě nikdo jako nedostane. Já teda úplně bych se poblila a je fakt, že to je úplně našlapaný prostě vitamínama, minerálama a vším možným, jo, tam je úplně výčet toho a to, výčet toho všeho, v těch všech dobrot to tam je vyčtený, ale chtěla jsem říct, že je fajn, že goodie fakt dbá na, tom, na ten původ, takže to je z nějaký zas bio prostě játra z nějaké farmy malé, takže jsem si je vzala znova místo mulťáku, takový prostě jakoby vitamín, jakoby komplexní, takže to, vím, že játra mají takovou teďka už kolem sebe ty kauzy, že proběhly nějaký a to, ale nic to nemění na tom, že ten produkt je prostě jako skvělej. A to, co se prostě kolem toho dělo, si myslím, že vůbec jakoby by se s tím nemělo spojovat, protože tohle to je úplně skvělá věc. A na goodie máte, myslím, jsou dokonce i v prášku, ale já jsem teda jako radši preferovala ty tablety, no, ty prášky jsou taky takový jakoby nic moc, no. Pak tady mám, hele, mám tady, že si úplně uletěla na tom, děcka, uletěla jsem si na sušeným ananasu. Mě to jako nikdy nenapadlo si prostě koupit. A pak jsem si to koupala tady v Mercadoně
a úplně mi to strašně chutná, úplně hrozně. Já nesnáším křížaly, nesnáším sušený banány, prostě nesnáším sušený ovoce obecně, bych se to pobudila. Rozinky úplně nesnáším, ale toto mi tak chutná, říkám, tak musím vyzkoušet z Goody, že? A zhodou okolností to měli v kategorii, nebo v sekci Zachraň produkt. To vám určitě chci říct, když budete na Goody, tak do té sekce zabrouzdejte, Zachraň produkt se to jmenuje. To má víc jako e-shopu, určitě to znáte. A tam vlastně jsou jakoby věci, které třeba už se tam blíží datum spotřeby, nebo tam je poškozená etiketa, nebo něco. A koupíte to třeba o půlku levnější, jo. Takže tam vždycky bývají právě jako spíš ty dobroty a to. Tak jsem tam ulovila ten ananas, takže tam zabrouzdejte do té kategorie, tam vždycky se to jako vyplatí, no, tady tohle to. Pak tady mám liposomální zinek, zinek asi nemusím vůbec představovat, ale je fajn, že je v liposomální formě, liposomální, jenom taková malinká poznámka, když budete třeba markat na vitamíny, nebo si budete prostě brát nějaký suplementy, to je jedno, jestli z Goody nebo od někud jinot, říkám to jakoby obecně, tak určitě mrkejte na tu liposomální formu, protože vlastně my, když jako strašně zobeme ty vitamíny, opět si tak hrozně jako myslíme, jak nás to jako úplně rozumíš, jako jak děláme pro sebe dobře, tak ono to často bývá tak, že nejenom kromě toho, že ty vitamíny různě z lékáren bývají doplněny různýma sračkama, plničema, hovnama, zbytečnostma, který to tělo absolutně nepotřebuje, ale spíš jde to hlavně o to, že vlastně jakoby ten vitamin se vlastně začne střebávat někde až v tenkým střevě. A on než do toho tenkýho střeva dojde, tak už ho, víš co, žaludeční šťávy, že trávící enzymy v žaludku, už se to tam prostě ukrojí z toho, jo. A jakoby ve výsledku vlastně do toho těla nic moc nejde. A právě, že ta liposomální forma je jakoby dobrá v tom, že ona má nějaký fosfolipidový obal nebo něco takového, něco zase tady úplně nechci jako dělat nějaký odborný ty názvy, v tom se nevyznám, ale prostě má tu funkci, že vlastně dokáže projít přes ten trávicí trakt a vlastně ten vitamin uvolnit až tam, kde má, tam někde v tom tenkým střevě, prostě v té cílové stanici, takže to projde přes ty překážky toho žaludku a všeho a jde do toho vitamína asi do toho těla asi 95% toho vitamínu, jo. Což si myslím, že je to, co jakoby chceme, no, takže to jenom, aby si třeba věděli. No, pak tam máme na Goody, hele, máme tam novinky na Goody, jsou tam na Goody nově svíčky. A úplně jako teda, mají to zase nádherný, jo, mají tam tři velikosti. Já jsem si vzala tady tuhle z tu mořskou sůl a šalvěj. Ještě mají menší, nějakou myslím 100 gramovou, tahle ta má 160 a pak tam mají velkou nějakou kolem 300 gramů, ta je jako fakt velká. Má to takovej ten prskací knot, ale babka Černá kronika zase tady bude, jo? Ale nechci vás jako nějak plašit, strašit nebo to, ale tak jsou to taky informace, na který si prostě tak člověk jako nějak během života přichází, že jo? Každopádně, jak vždycky s oblibou na Vánoce a tak, že máme byty plný svíček, tak je na hovno to, že se tím jako tím trávíme, jo, protože většina těch svíček vlastně je z parafínu, což vlastně je nějaká tam s ropou, ne, se s tím něco dělá, co je parafín, baluminát, je to tam z ropy nějak se z toho vychází, ne, no prostě je to šit. A vlastně, když jakoby, se to vypařuje do té místnosti, je tam toho hodně, tak se v tom našly prostě nějaké jakoby karcinogenní látky, nějaký saze a cosi. A je to prostě karcinogenní, co tam kouká balu. Při destilaci ropy, no. Takže jsem v tím chtěla říct, že tady tohle z toho se nemusíte bát. Já to říkám z toho důvodu pro ty lidi, co to prostě řeší, když se neřešíte, tak to prostě neřešte. Ale pro ty lidi, co řeší, tak aby věděli, že tahle konkrétně zrovna je z kokosového vosku, kokosový vosk, pak tam mají nějaký olivový vosk nebo něco. A je to 100% přírodní, je v tom nějaký jenom jakoby, nevím jaký olej, nějaký prostě vonej olej. A není tam jako nic, z čeho byste se prostě museli bát jako dýchat, jo, takže to je takovej bonus a krásný balení, úplně jemná, úplně příjemná vůně, fakt jako příjemná, takže když budete chtít, je to i hezký dárek, mají to i v takových kokosových miskách různě, fakt tam jako to rozšířili dost o ty svíčky, takže jsem si vzala a abych jsme si to tady prohonili ještě,
a do videa, že a na focení klasický, no, klasický. No, pak jsem si tam vzala opunciovej olej, ten vám asi nemusím představovat, opuncí znáte. Opunciovej olej je úplně geniální právě na ty malinký vrásky, se kterýma tak všichni strašně bojujou, prostě od smíchu mimický ty vrásky, takže ta opuncie jakoby se na to v tom přírodním odvětví používá. Každopádně já to prostě, jak říkám, já to jakoby, už jsem to říkala v nějakém videu jiným, na Instagramu jsem to říkala, že prostě není furt potřeba s něčím bojovat, jo, že jo, mě tam, jo, to bylo v otázkách také na Instagramu, že jestli nechci jít na botox, na tady ty svoje dvě hluboký vrásky. A já jsem jako říkala, že na botox jako zásadně ne, že mě tady tyhle ty moje dvě hluboký vrásky fakt jako neserou, ani mě neserou vrásky kolem očí, já prostě si dělám skincare, protože mi to baví, protože to miluju, miluju vůně, miluju prostě jakoby tu péči, ten rituál, ale nedělám to, abych jako s něčím bojovala, jo. A prostě vrásky a nějaká ta forma toho našeho obličeje a těla, tak to je prostě přirozený proces, to se prostě děje a mně úplně přijde, že ty lidi, co se furt potřebují natahovat a každou všechno si vyhlazovat a skrývat a zdokonalovat, úplně prostě kdyby jako popírali život, to prostě tomu životu do prele patří, tak proč to furt musíme jako tak strašně se toho bát a dělat z toho úplně takový démony, no tak to nechápu, jsem plná pigmentových skvrn, jo, jsem vyschlá od slunka, ale prostě jsem takhle šťastná, jako. A nevidím důvod prostě, proč tak ty lidi z toho jako hrozně šílí, no. To je prostě ten, ty Instagramy, a moderní svět. Takže jenom bych vám chtěla říct, ať nebojujete. Nebojujte s vlastním tělem, ani sami ze sebou, dehod, prostě vidět, co všechno jsme si třeba v tom životě prožili, zažíváme si, tak se to pochopitelně odráží, ale nebojujte s vlastním tělem prostě. Buďte, dělejte věci pro radost a ne proto, abyste s něčím bojovali. No, taková motivační vsuvka tady ode mě, jo. A když jsme u toho ksichtíku, tak jsem si tam vzala ještě okurkovou vodu, to mají taky jako novinku, jestli se mi to zaostří. Oni tam mají širokou škálu těch pleťových vod. Ale nemá teda jako nějakou... Nemá to nějakou jako vůni. Takový, jako bych řekla, spíš nic moc. Mně přijde hrozně fajn heřmánková. Mám mátovou, ta je taky super, a pak bych chtěla zkusit ještě nějakou růžovou, mají tam levandulový a takový, ale tady tu asi možná, asi když si nekoupíte, tak asi se nic nestane. Nemá to žádnou vůni, no, zkusila bych asi spíš jinou příchuť, no. Pak tady mám, mám tady další novinku gudiáckou, a to je tenhle ten chia jam. Chia jam z mama malinovej, z ručně sbírané maliny, rozumíš, za úplňku. Poletovali kolem toho motýlci, oplodňovali to. Ne, je to tam napsané, že to je z ručně sbíraných malin. Myslím si, že balominátovi to úplně nepojede, protože on nemá rád ty semínka, on nemá rád ty chia, ale já to mám ráda. Takže se na to těším a určitě vám dám echo. Můžeme si to možná klidně ochutnat. Ochutnáme si to tady, že jo, prostě nebudeme tady dělat to. Samozřejmě zase nemusíte se bát, že všechno je to krásný, čistý, bez sraček. To máme rádi. No, ježiš, to je dobrý. Mně to chutná, no. Ale balominátovi to chutnat určitě nebude. Tože chutnat? To bude, těž semínka tam. Chia jam. No, než to balu teda ochutná, tak jsme mohli ještě si ochutnat ty ananasový kolečka. Aspoň to porovnám s tou Mercadonou. Chutná ti? Tak to čumím na balomináta. Dobrý, že... Ježiš, to zavonilo, já to úplně miluju. To zavonilo, už je tady, jak se šustne, že? Tak je tady druhá košťovačka. Je suhej. Ten, co mám já z té Mercadony, tak ten je úplně jako měkučkej. A ten je tvrdý, ale dobrý. Dobrý. No, tak jako. A to mi hrozně uletěl, taková pičovina. A hrozně mi to chutná. No. Výjimečně. Výjimečně mi chutná něco takového. Ale není čas ztrácet čas, jdeme dál. Hele,
Pak tady mám, to jsem vzala na cesty, protože bez vlhčených ubrousků mi jako v autě ne, to jako nejde. A teď nás čeká dlouhá cesta do Česka, takže bez vlhčených se neobejdem. A tyhle cesty jsou kompostovatelný. Je to, já jsem totiž, já nevím, jestli jste to zaznamenali, opět babka Černá kronika, vám to zase tady říct tragédie. Ale nevím, jestli jste to zaznamenali, ale nějaká kauza proběhla ohledně jakoby dětských vlhčených ubrousků, že v tom jsou nějaký pésračky karcinogení. A nevím, jestli jste to zaregistrovali. Nevím, jaká značka, nevím, kdo, co, kde, ale to tak kolem mě nějak zaletělo. Že prostě si řekneš jako pro děcka, že by to mělo být všechno prostě takové jako čistý a to, aby jim to neubližovalo. A ono hovno, hovno, že? Takže tady to je taková sázka na jistotu. Je to vlastně ta značka, od které používám ty vložky, ty jsou úplně skvělý, takže paráda. No a pak tady máme i trošku pipinění, máme tady pipinění, vzala jsem si tam tenhle ten noční krém. Opět skincare, noční krém. Já už vlastně mám tenhle ten denní. Ten denní je takovej, prostě jsou malinký, jo, na to pozor, stojí to litr. Ale je fakt, že teda já jsem ho používám a on mě přijde, že to vůbec neubývá. Ho fakt stačí prostě jako troška, on je takový jako dost, tak jako je lehučkej. Je lehučkej, používám ho, ale podívejte, jako nepřijde mi, že by to jako nějak ubývalo brutálně. Takže to je fajn. A ten denní vlastně je tak jako by víc hydratační a ten noční by měl být víc jako vyživující, takže uvidíme, no, uvidíme, to se to vám pak zase řeknu, až si to pořádně vyzkouším. No, pak tady mám takový jeden trošku fail. Objednávala jsem si další lak od Kia Charlotte. Já víte, já jsem to už někde říkala, že se ty laky obměňuju, jo, od lakovače všecko, že tam je to nějak odproštěný od těch největších sraček. No ale chtěla jsem takovou tu baby pink prostě, baby pink. Ona se tam, myslím, jmenuje Eat the Cake, nebo tak nějak se tam jmenuje, jakoby na tom Goody. A ten lak nebyl skladem, říkám nic, tak zkusím jinej. A byl tam Belief, myslím si, že tohle to je Belief. Jo, tohle to je Belief a on tak jako vypadal prostě, no tady to je sheer pink a tohle to není pink, ty vole. To je taková prostě nějaká nude něco, no, takže příště asi zkusím, až bude skladem ta Eat the Cake a tohle je takový jako bílo nude, možná s nějakou kapiny či činečkou jako růžové, no, ale tak vytahám to, že není to tak strašný, na nechty to možná bude hezký, tak uvidíme. No a posledňák z Goody jsem si vzala tenhle ten BB, botanický BB cream, tonující hydratační krém, neucpává pory a poskytuje lehké krytí. Napomáhá zesvětlit pigmentaci a sjednotit tón pleti. No, to chceme. Já jsem si to vzala z toho důvodu, protože já mám vlastně od Domči z Lovely Hairs, tam mám ten Alfanova Sun, který je skvělej, to úplně ten úplně úžasný prostě krém, ale je dost světlej, no, takže já jsem potřeba něco teď, jak jsem trošku opálená, to něco tmavšího, tak jsem zkusila tohle z Goody, takže to vám potom taky dám pak echo asi na Instagramu, si to zkusíme, ať vás tady nezasírám furt na YouTube. Tak, teď jsem si to tady odskladnila a jdu si naskladnit další, a jdu vám to hned ukázat. Další tady mám spolupráci s Má dokonalost. Trošku se mi to od něčeho zamastilo, nevím co. Ale už jste to určitě zaregistrovali vlastně. Má dokonalost, úplně začínající e-shop a vlastně oni jedou tyhle ty parfémky, voňavky, prostě nerada bych zas nějak se jako mystifikovala, ale jde o to, že jsou netestovaný na zvířatech, jsou veganský a není tam žádný prostě jakoby shit složení. Děcka, mně přišla teďka jahodová, já mám tady tuhle tu peach please, to je úplně, to je hrozně příjemná, taková lehučka, jako by letní vůně nasládla. A teď mě přišla jahoda, ale děcka, ta jako, to je dělo, to je úplně jako dělo, to je sladunečky, já to mám ráda ty sladký vůně. Kdo máte rádi sladký vůně, tak to jako úplně neváhejte. Já, když tak si počkejte, protože já mám dojem, že budu mít kód, takže to vám dám potom echo na Instagramu a on vždycky ten kód bude třeba platit měsíc, já potom dám třeba vědět i ve videu.
jestli mi to dají zase na tak dlouho, jakoby na měsíc třeba, ale děcka, ještě tam mají melon a to ten bude taky krutej, takže tohle z toho vřele doporučuju, to voní nádherně. I ta peach please je hrozně příjemná. A mají tam i pánský, mají tam pak všemožný vůně, mají tam esenciální oleje. A pak tam mají tyhle, jestli si pamatujete, balzámky pod paži. Já jsem zháněla nějaký přírodní balzám pod paži, prostě jakoby deodorant. No a úplně to nadchlo a oni vlastně jakoby mě oslovili o tu spolupráci, že já to... No a já se oni mi poslali ten parfémek a esenciální olej. No já jsem jako na něj, jestli prostě bych místo toho esenciálního oleje si nemohla vyzkoušet ten balzám pod tu paži. No a oni jako, že ať se nezlobím, ale že prostě potřebují primárně vypromovat prostě ty parfémky a ty esenciální oleje. A že tohle to je takový jakoby vedlejší prostě produkt, no jenomže, tak říkám, hele, tak nevadí, tak mi to pošlete jakoby s tím a já si ten deodorant prostě zaplatím, že. Tak jsem si ho vzala a úplně jsem byla nejvíc spoko, fakt úplně skvělej, konečně to utáhne jako i tu kalimu, těch 42 stupňů, takže úplně geniální a je fajn, že to není jo, zase sprej a to, takže úplně to je super. No a vzhledem k tomu, jak jsem to potom řekla na Instagramu, tak se těch balzámků asi prodalo dost, nebo asi se i vyprodali. A tak mi ho teďka poslali k tomu parfémku, mi ho poslali zadarmo, no. Takže mám radost, protože mi teďka došel před nedávnem, tak úplně takový jako win-win. Tak mám z toho radost. Ale děcka to voní, to jahodový, já jsem to hotová. Úplně to tady je provoněný, úplně úžasný, no. Takže... Je to malinký e-shopek začínající, jmenuje se to Má dokonalost, dávám sem třeba stránky a Instagram, ale počkejte si B-kód na 15% si myslím, že mi dají, takže 15% je pěkný. Ty parfémky stojí myslím kolem litru, takže to hned se to šikne nějaká sleva, že jo, to máme rádi. A jdeme na další sekci. Další sekce je naše Dominda. Naše Dominda Lovely Herbs. Naše malinečká Dominda s malinkým e-shopkem, ale ta teda jako ta se toho nebojí. Ta to rozjíždí jako už ve velkým. Já ji hrozně fandím tady v tom. Takže Domča objevila nějakou estonskou přírodní značku. Úplně nějaký úplný, to je zázrak. Koukám, že to tady má i několik jakoby ocenění. No a podařilo se jí dostat k nám do Česka, takže Domča je jediný výhradní jakoby zástupce tyhle z té značky. Pokud třeba byste si ji vyzkoušeli a opět vám to sedělo a máte třeba nějaký salon kosmetický nebo nějaký malý e-shop nebo něco, tak Domču klidně kontaktujte a vlastně ona může prodávat jakoby i pro obchody, jo, takže jakoby velký obchod, takže ji klidně oslovte. Úplně první dojmy zatím, co jsem u ní zaregistrovala, jsou brutálně nadšený. Co jsem tak pochopila, tak je to značka Lumi a mám takový pocit, nechci jako kecat, ale že je jakoby hodně zaměřená prostě úplně, že to může jakoby víceméně kdokoliv, že to je prostě i na exematickou prostě pokožku, aknózní pleť. A že jakoby neskutečně šetrná ta kosmetika, jo, a funkční a účinná. To jsem tak zatím pochopila. Samozřejmě si to musíme vyzkoušet na sobě, že jo. Ale, mrkejte, co já tady mám. Teďka koukám toho 100 ml, tyjo, to je úplně slast, děcka. 100 ml, prosím pěkně, tady mám tělové hyaluronové sérum. No, někdo se bude koupat v hyaluronu. Hele, to má to teda nádherný obaly, já se zkusím do toho skrýt. Má to krásný, jednoduchý obal, až se člověk úplně diví, že to vůbec jako je přírodní, úplně to vůbec jako nevypadá, bych to tak typovala jako na nějakou prostě syntetickou high-endovou kosmetiku, ale fakt krásný, moc se mi to ty obaly líbí. A takovejhle kotel hyaluronky, no tak to jako, to ňuňu si bude čvachta, to si bude chrochta, ňuňu, jo, to pozor. Takže mám tady tohle to na zkoušku. Potom mi tady poslala, co to tady máme. Obnovující hydratační krém. Hele. Moc hezky, fakt pěkný. Když tak mrkněte k Domče Lovely Herbs Instagram a ona tam má i nějaký proměny už jakoby od lidí, že prostě dá jakoby to, ta kosmetika tak celkově tu plet do takové jako kondice prostě a i tam s aknem nějak tam nějaká slečna bojovala a to. Takže zatím to vypadá docela jako takovej objev roku slibně, tak uvidíme, no. Co tady máme dál? Dál tady mám od ní
hydratační čistící mléko, no tak čistící na gezdích to úplně jako bereme. Hele, to má tak krásný jako design, to se mi fakt jako, to mě oslovil hodně, no. Jsem na to jako brutál zvědavá. Aha, i lehučky. Jak je to lehučky, tak mi to miluju. Ježíš, ale to voní hezky, čověče. Úplně taková jemňuninka, jemňuničičká vůně. To bude dobré. Tyjo, Domča to tady rozprděla v tom Česku, ta se toho nebojí. No, příjemný. No, co tady máme dál? Mám tady potom ještě hydratační tělové mléko, Domča, ona ví, ona všechno musíme hydratace, že? Sušenka. Ale hele, to má 200 ml, děcka. 200 ml hydratace na tělo. Krásný, fakt nádherný design. Klidně k Domče mrkněte, tam slevu u Domči nemám, Domča víte jak to je, malinečičký e-shop, nemá tam moc prostor jako na slevy. Tak jestli to je jako jednorázový akce, ale tak třeba něco usmlouváme, můžeme to zkusit, můžu na ní nějak něco zkusit, jestli bychom nějakou pipi tam slevu, třeba aspoň na tu řadu Lumi, třeba na tu kosmetiku, abyste si ji třeba mohli vyzkoušet s nějakou slevičkou na Instagramu. Všechno se děje na Instagramu pipinění.cz, tam vám dám vidět, jo. A pak tady mám nějaký baby face makeup remover. Dokonce jsem, jak jsem o tom si četla, tak tady zrovna třeba to tělový mléko se klidně doporučuje i pro děti. Tělové mléko pro citlivou a suchou pleť, kterou trápí svidění, začervenání, exém či psoriáza. Vhodné i pro miminka a děti. Win-win. Mám tady další odvětví a to je vlasové, kudrnaté odvětví, takže je vám jasný, že přišla na řadu naše Renatka, naše Renča Curly Myself, víte, že jako já vlasy jako jedu hlavně Renču. A možná si pamatujete, v nějakým posledním rozbalovacím videu jsem nakousla, že na našem českém rybníčku vznikla nová řada vlasové kudrnaté kosmetiky, nebo vlasové kosmetiky pro kudrnatý vlasy, a že se na tom vlastně podílala i Renča. Tou zakladatelkou té značky je, myslím, Lucie Okénková. Já jsem si to četla asi tady 2 dny zpátky, já nevím, jestli jsem to zase dobře si přečetla. Každopádně nerada przním jako jejich jména, jo, ale jenom bych chtěla, abyste to věděli. A vlastně ona má kadeřnictví, taky se tam hodně věnuje, jo, kudrnkám a to. A chtěla nějak vyvinout prostě olej vlasový, nějaký vlasový sérum, prostě olejček. No a nakonec z toho vznikla celá řada, prostě péči jakoby o kudrnatý vlasy. A naše Renča se na tom podílela, takže jsem na to úplně brutálně zvědavá. Jsem ráda, že se tohle to děje u nás na českém rybníčku, takže jako můžeme být právě pyšný kudrnky. A každopádně musím začít tady tímhle s tím olejem, protože ten jsem otevřela, děcka. Počkej. Jestli se mi zaostří se mi. Ten jsem otevřela a říkám vám jako, to je nálož vůně, děcka, to je masakr vůně. Já nechápu, jak se jim to povedlo, netuším, absolutně. Kdybych měla brýle, tak bych vám možná přečetla nějaké i to složení, ale to já tam ani nevidím. No každopádně masakr jako vůně, neskutečná, už jenom kvůli té vůni bych si to koupila. Najdete to samozřejmě u Renči na e-shopu Curly Myself, dávám sem odkaz i na tu Lucku, kdybyste chtěli třeba mrknout k ní do kadeřnictví nebo na její stránky, tak můžete juknout. A začala jsem dát tím olejovým sérem, je to na podporu růstu vlasů, ale ta vůně, to je úplně, to je masakr. Je to vlastně určený, jako by když si vymačkáváš gelovou krustu, tak si dáš pár kapek těch olejčků, já to tak dělám teda, že si dám pár kapek olejčků do ruky, přetřu a vymačkám si tu krustu a trošku tak ty vlasy tím jako projedu, no ale ta vůně, abych se s tím vykoupala normálně, mazec. No, takže tohle to bylo olejové sérum, končíme, jdeme dál. Pak tady mám proteinovou masku tady máme. Vůně, já zase můžu hodnotit zatím jenom vůni, jo, protože kde vzali tu vůni do prčic. Můžu zatím hodnotit jenom vůni, protože mám to tady u sebe chviličku, tak se těším, až se do toho pustím a až si to všechno vyzkouším úplně brutálně, ale ta vůně teda je neskutečná, děcka, to jako to úplně chceš mít na vlasech, to úplně chceš, aby ti takhle vonily vlasy. No, pak tady mám stylingový gel na vyzkoušení, stylingový gel.
ukáž, podíváme se mu. Aha. Vůně opět jako masakr. Vypadá, že byla lehučkej. To chceme, takový ty masakry, to ty moje vlasy úplně nedávají. Takový ty brutální gely. No, pak tady, co tady máme dalšího? Pak tady mám stylingovou pěnu. Pěnu jsem se naučila používat v posledním tady, nevím, asi roce, půl roce. A je to super jako na objem, no. Takže to jsem blbá, že jsem to nepoužívala už dřív. Pak tady mám, co tady máme dál? Fialový šampon, jestli to chápu dobře, tak to bude asi na blondětý vlasy. Jo, je to tak. Je šampon, který dokáže potlačit žluté tóny v přírodních nebo barevných blond vlasech bez použití chemických látek. Dobrý, pro blondýnky kudrnatý, hele. Pro blondýnky kudrnatý, ať už přírodní nebo barvený. Tady máme šampónek, super fialovej. Tady to byl určitě kondicionér. Hydratační, paráda, to úplně bereme. To je super kombo, že tam je prostě hydratační, je tam ta proteinová maska, to běhej, všechno, že to na ty vlasy naplácám, vám říkám. Opět se to těším. Takže to, no to se těším úplně mega. Ale musím vám ukázat, co jsem od Renči dostala. On je úplně nádherný. On je nádherný. Tohle je můj nejoblíbenější hřeben. Denman, já mám takovej žlutej, žluto-růžovej a Renča mě poslala update. Já ho úplně miluji, já bohužel jako ho nejvíc, no nevím, proč jsme si tak sedli, ale prostě mi vyhovuje. Ale podívejte, ono, tam jsou velrybky a mořský svět a medúzy, ten je úplně nádherný. Boží, Reni, strašně moc děkuju, to mám radost jak svině, úplně největší. No ani ho nebudu zadělávat, ten si taky nechám venku. To hned celý, ale mi to všechno tak jako ladí hezky, jo? Mi to tak všechno hezky ladí teďka, panenko Maria, no hrozný. Pak tady mám Protein Rosemary Hydrosol na podporu růstu vlasů, Restore. Hele, to vypadá dobře, to vypadá dobře. Hele, Pretty Curly Girl, značku mám obecně moc ráda, mají skvělý produkty, takže tohle to bylo, že taky bude bomba. A Renča tam ani nemá nic, jako že by to nebylo něco na hovno, by stalo za hovno. Vždycky to je všechno úplně geniální. No a pak tady mám něco, nějaký úplně dáreček, hele. Tady mám nějaký dáreček by Eloise, London, takovouhle gumičku roztomilou s bling nějakým tam srdíčkem, to je hezký. A pak tady mám, hele, takový náramečky, teda ale to musela být mravenčí práce, ty jsou úplně mrňavoučky. Teda to se mám, nějaký anámat, nikdy se nezdávají svých snů, no to každopádně, že ne. No, pak tady mám vzoreček My Protein na vlasy, to je maska, nebo co to máme, Protein Booster. A pak mi tam Renča hodila, hele, ještě od Emmy Hardy masku Moringa, jo, to jsem měla, to je dobrá. Ona ví, že mám ráda Emičku, no, tak to prostě my víme, že od Emičky jsem trochu upustila, no, tam jsem byla trošku zklamaná s tím složením, jsem se tam na to dívala, tak jsem od ní upustila, ale chybí mi Emma, chybí mi ta její vůně, mám jako hrozně ráda to, tu kosmetiku, no, nejde to cítit, je to zavřený, no. Jdeme dál, už poslední štace. Hele, poslední štace, tady mám novinky z Benefitu. Než vám představím novinky z Benefitu, tak už oni mezi tím vydali další novinku. A to je ta senka. Takže to zase bude asi příště. A to už v Česku, no. Teďka už jak už se pakujem do Česka. Hele, takový štěteček mi tam dali. Pak tady mají vlastně vyživující olej na obočí. Takým krásným balení to mají. Já už jsem to dávala na Insta, někdo z vás to určitě zaregistroval. Pak tady je sérum na obočí, já nevím, jestli mi to půjde zaostřit. Sérum na obočí. Nechce se ti. Prostě je to takový hezký, je to takový hezký. Sérum na obočí. A tady ten olejček ještě, to jsem neřekla, že jsem četla, že je fajn, pokud chodíte na laminaci obočí, takže je super to jakoby potom tím, že to eliminuje to začervenání, že se to rychleji zhojí a tak, takže ten můžete vyzkoušet. A tady tohle to zase naopak na podporu růstu těch chloupků. Takže já jako s tím úplně extra problém nemám, jako by, že s obočím, že by mi nerostlo, to mi jako zase roste. No, pak tady mají ještě takovou novinku,
na obočí inspirovanou touhle tuškou Goof Proof. Určitě znáte, to je ikonický produkt Benefitu. A oni to vlastně udělali takové malinké podoby a vlastně vezmeš si štětyček a tak si to tam hezky najebeš. Můžeš si udělat třeba jenom obrys a vymalovat si to něčím jiným, nebo si tím dokreslíš chlopky. Dá se s tím červat úplně jako brutálně, no. Už jsem to zkoušela, je to úplně boží. No, takže to máme jako všecko, ale ještě vám musím ukázat, protože jsme tady měli slovenskou návštěvu, od našich bratrů Slovákou. A helejte, co jsem dostala, musím vám to ukázat. Helejte, co jsem dostala na cestu. Jupí! Jupí, bezinkovej syrup. No, pak jsme dostali tady hopsinkovou šťávu. To bude zajímavý. Pak jsme dostali med přímo od včelaře. Hned si ho jebnu do cibule. Okamžitě si ho dám do cibule. A budu to do sebe ládovat. A pak jsem dostala takový kolagen, hele, mrkejte. Nějaký čistý, přírodní, prostě rybí kolagen. Má i dobrý hodnocení, jsem koukala. To už úplně jako mám radost, že? Mám radost. A ještě jsme dostali hašlerky. Ty jsem neměla 1000 let. Hašlerky. A ty mi teďka taky bodnou na ten krk, jo. Takže to je super. No. No, bonusové krátké video mělo před půl hodinou už končit, ale jak mě znáte, tak mě znáte, že jo, to jsem celá já. Každopádně mě to vždycky baví tak jako rozbalovat a komentovat a zase vidíte vy, co mají jakoby novýho, ty lidi, se kterými spolupracuju, takže to je takový jako win-win. A to je všecko, no, je to všecko, mějte se krásně, doufám, že jste si oddechli, pobavili se, nebo si něco napsali na seznam, bez čeho nemůžete žít a už začínají ty vaše peněženky se třást, už to slyším, už se třesou, že by potřebovali to a to, já už to slyším, až jsem děcka, no, takže jo, mějte se krásně, se směš. Za tebe někdo ještě zavolal, že máš paranoju. Ne, já to slyším, že si chcou něco koupit, něco už co se tady viděli, tak něco už chce jako, už chce do světa. A já už slyším ty manžele. Už to chce k vám dom. Já už slyším ty manžele. Manžele u toho nebudou. Manžele u toho nebudou, když se nakupují pičoviny, že jo, takže to, jsou to pičoviny, to víme všichni, ale prostě ty pičoviny nám dělají radost taky, že jo, občas, no. Takže tak. Mějte se krásně, užijte si léto a říkala jsem si, že příští video bych dala, aby to taky bylo takový ještě v poklidu, protože nevím, jak to budeme všechno stíhat s těma vlogama a takový, tak jsem si říkala, že bych dala anonymní ask po dlouhé době. Takže se připravuju zase na peprné otázky, takže budete zase na Instagramu ta výzva. Tam to jakoby je nějaká taková aplikace a vlastně přesto já tam nevidím ten nick a můžete tam vlastně tu zprávu napsat jakoby dlouhou. Že třeba ty okýnka na ty otázky na Instači jsou omezený a tam to nějak omezený není nebo je, ale prostě můžete napsat jako dlouhou zprávu. Takže na Instači se uvidíme a určitě pokud se budete chtít pod anonymním závojem na něco zeptat, tak určitě mrkněte na předchozí videa, protože prostě sexuální otázky a narážky a to, jak se tady balu vytírá prdele, nebo co to tam bylo tak za otázky, už proběhlo. Takže na to když tak mrkněte a zkuste nějak jako kulantně se zeptat na nějaký třeba zase jiný, co vás zajímají. A je zajímavý, já vím, že ta anonymita k tomu jako vybízí, proto to taky jakoby dělám, protože to ty lidi jako zajímá, baví a víc se odvážou v těch otázkách, když to je anonymně, že jo, já to z jedné strany chápu, ale z druhé strany jako sama uznávám prostě nějaký hranice, kam bych třeba nešla, ale tak každý ty hranice máme jinde, že jo, ale to už si necháme na další video, uvidíme, co přijde za otázky, no. Mějte se krásně, užijte si ještě léto a za chvíli jsme v Česku, takže se tam třeste, pipinění už jede. A všechny pipky a pipiňáci, že se mi spojte se, čau.